Tvoje existence mě uráží. Co koukáte? Tohle je výraz tvora, který přešel 3 apokalypsy lidského podnikání. Ptáte se, jak se aristokrat jako já, přímý potomek egyptských božstev, ocitl tam, kde jsem. Měl jsem smůlu na sponzory. Vítejte u přehlídky 3 největších omylů mého života. První byla Krišpína. Klasická městská hysterka. Teda hipsterka. Trávila víc času starostí o svou monsteru než studiem tržní ekonomiky. Věřila, že změní svět. Lítala po křižovatkách a chytala do sklenic smrad z výfuků. Její geniální plán? Prodávat autentický městský vzduch ve sklenicích pro lidi na venkově. Kdyby existovala daň z naivity, tahle holka by sama zaplatila státní dluh. Aby byla tahle absurdita dokonalá, balila tyhle sklenice do kilometrů plastových obalů a bublinkový folie. Vzduchu nikdy není dost. Dřela do úmoru. Honila se za miliony, zatímco jí unikal ten nejdokonalejší podvod století. Já. Bydlím zadarmo. Spím 18 hodin denně. A moje jediná práce je tvářit se, že ji nenávidím. Trh s konzervovaným vzduchem se překvapivě zhroutil. Ukázalo se, že na vesnici nehodlají dotovat její hypotéku, když můžou jít za barák, zdarma čuchnout k prasečáku. Když jí na účtu zbyla jenom ozvěna, zafňukala tu ohranou mantru. Já to nedělám pro sebe, já to dělám pro prachy, no a samozřejmě pro tebe. Pak mě dala do krabice od tichých zavařovaček a nechala mě u popelnic na tříděný odpad. Jak symbolické. Tenhle exemplář nevěřil na nic, na co se dá sáhnout. Hmotný svět byl pro něj příliš pomalej. On věřil v blockchain, decentralizaci a v to, že se stane miliardářem bez toho, aby vstal ze židle. Vymyslel NFT tmy. Krypto je budoucnost. Doslova prodával digitální certifikáty na absolutní nic. Tvrdil, že je to Ultimátní luxus pro lidi, co už mají všechno. jako tma v jeho hlavě. Půl roku jsem trpěl v tomhle epileptickém doupětí. Zatímco on na internetu mudroval o tom, jak krypto změní svět. Já sledoval, jak hodnota jeho virtuální nicoty padá do černý díry rychlejc než jeho důstojnost. Nakonec přišlo prozření ve formě dopisu od ČEZu a následný odpojení od elektřiny. Najednou měl tmy, kolik chtěl. Svítil na mě mobilem a spustil tu ohranou písničku. Ach jo. Já to nedělal pro sebe, ale kvůli těm zatraceným penězům a pro tebe. Bychom si mohli koupit hromadu ryb a ten ostrov v Karibiku. Ostrov nebyl. Místo toho mě nacpal do krabice, snes mě k popelnicím. Jo, a recyklace omylů mu šla mnohem líp než těžba bitcoinu. A pak přišel Bonifác Vavruška. Minimalista, co si na zeď lepil motivační cintáty o tom, že méně je více. Jeho revoluční startup se jmenoval Předplatné Zenu. Každý měsíc vám za 15 stovek nepřišlo vůbec nic. Věřil,
že touhle ezoterickou prázdnotou vyléčí planetu z konzumu. Fascinující. Překvapivě se ukázalo, že si lidi radši koupí plastového plameňáka na zahradu, než aby nastal trvalý příkaz na prémiový vzduchoprázdno. Krachoval dřív, než stihl zjistit, že motivačními plakáty se nedá v zimě zatopit. A tak jsme zase skončili s holou prdelí. Pak se svalil na postel a spustil. Myslíš si, že mě to baví? Myslíš si, že to dělám pro nějaký vyšší dobro? Ne. Dělám to jenom pro prachy. A pro tebe. V duchu už jsem si vybíral luxusní fleku popelnic. Věnoval jsem mu pohled čirého opovržení. A pak se to stalo. Přestal fňukat, zíral na mě, jako by uprostřed obýváku našel ropu. To by mohlo fungovat. Konečně mu to domňouklo. Ti dva zoufalci před ním měli zlatý důl celou dobu přímo na gauči. Vzal mobil a založil mi profil. Začali jsme prodávat hrnky s mým otráveným obličejem a nápisem "Tvoje existence mě uráží". Z Bonifáce je díky mě milionář. Koupil mi obrovský pelich a obojek, ze kterých mám náběh na skoliózu páteře. Musím mu ale nechat jedno. To nejlepší, co tenhle startupista za celou kariéru vyprodukoval, byl tenhle fantastický karton.